Čaute lidi, i letos pokračujeme v seriálu Přiradovených pokusů. A protože se letošní první díl posílá podobně jako loni do soutěže Nadace Nabla, vytvořila hlavně linku scénáře paní učitelka Štíhlová. Ale trochu jsme ji do toho zasáhli. Tak se pojďme podívat. Letošní soutěžní snímek s názvem Fishou v kuchyni je pokračování loňské Fishou s kapalinou. A je o tom, že fyziku najdete všude, tedy třeba i v kuchyni. Dnes si na několika příkladech ukážeme, co se dá s fyzikou v kuchyni zažít. Prvním pokuse půjde o máslo. Pokus s názvem Vyrob si máslo předvádí Oliver Januš. Dobrý den, já jsem si pro vás připravil pokus Vyrob si máslo. Takže kroky jsou k tomu, aby jsme to udělali. Je nalít smetanu, kterou jsem si tam nalil, do zavařovací sklenice a potom začneme tlakovou silou tloukat, aby se syrovatka oddělila od masla. A bude mi to trvat moc dlouho, tak se radši přesuneme k dalším pokusům. Počkáme tedy a pokračujeme k druhému stanovišti. Pokus s názvem Šampaňské předvádí Ondřej Kulštejn. Dobrý den, připravil jsem si pro vás pokus šampaňské, ve kterém budeme zkoumat hustotu látek. Do jedné sklenice si nalijte ocet a smíchejte ho s jedlou sodou. Poté do odměrného valce naliju olej. Do oleje vsypu jedlou sodu. Do oleje s jedlou sodou nasypu smíchaný ocet s potravinářskem. Pozorujte reakci. Ocet dostane přes olej k jedlé sodě. Zapůsobí tím reakce oxidu uhličitého, který bude vynášet bublinky tam a zpět, dokud nevyčerpá se kyselina. A tohle je pro můj pokus všechno. Dále se podíváme s Adamem Čmilem na lávovou lampu. Vítejte na mého pokusu, které se jmenuje lávová lampa. Je to velmi efektivní pokus na téma hustota a potřebujeme na ně jen pár věcí z kuchyně. Takže předtím už jsem si tady připravil olej s potravinářským barvivem. Smíchal jsem si ho. Tak, teď si vezmu vodu. Naliju ho do válce. Si vezmu připravený olej. Naliju ho do válce. Tak. Vezmu si už předem připravenou sůl a budu ho tam sypat. A proč to tak je? No, protože olej má větší hustotu než voda, proto jde na povrch. Pak jsem tam sypnul sůl. Ta má větší hustotu než olej i voda, proto klesne úplně na spodek. Když se tam usadí, pustí bublinky oleje zpátky nahoru. A tento pokus můžeme opakovat, jak dlouho chceme. Že látky mají různou hustotu, dokazuje duha ve sklenici Natálie Bury. Dobrý den, jestli si
pro vás připravila pokus se jménem Duha ve sklenici. Tady tenhle pokus budeme zkoumat, jakou mají hustotu látky ve sklenici. Takže pomalu vlijeme sýru do sklenice. Potom pomalu po kraji sklenice vlijeme vodu, aby se nám tyto látky nesmíchaly. Pomalu potom vlejeme ocet, ne olej. A naposledy nalijeme po kraji sklenice ještě líh. Tady vidíte, že nejmenší hustotu látek má líh a největší hustotu má sýru. Pomalu vezujeme plastelinu a ta se usadila úplně na dno sklenice, proto má největší hustotu látek všech látek ve sklenici. To můžeme vidět také u spisové sforky a také u tuhy. Potom hodíme polystyren. Tady vidíme, jak polystyren plave v líhu. A to samé můžeme vidět u korku a alobalu. Posledními pokusy dokáže Eliška Brutusová z 8B, že lze pod tlakem oddělit žloutek od bílku vajíčka a že se mohou rozinky znášet na bublinkách oxidu uhličitého. Připravila jsem si pokus, kdy vlivem vtáhnutí oddělám žloutek od bílku. Rozmu si vajíčko. A nad vajíčko, nad žloutek přiložím petku a stlačím a žloutek se oddělil od bílku a dám ho třeba do nějaké nádoby a bílek můžeme použít třeba na sníh. Já jsem si připravila pokus našející se rozinky na bublinkách od oxidu uhličitého, který jsem vytvořila tím, že naliju ocet do odměrného válce. Teď ho zředím vodou. Nasypu jedlou sodu. A rozinky. A ty se vznášejí, protože bublinky, které vznikají z této chemické reakce, nadnášejí rozinky. Už se mi to povedlo. Dokončil jsem sloukávání a teďka naliju servátku do tohoto hodničku. A maslo. A mi řekla maslo. A můžeme jít jíst. A mažeme rohlík. Ne, že zapůsobíme tlakovou silou na rohlík a můžeme na rohlík. Z dnešní Fish Show v kuchyni je to vše. Doufáme, že jsme vám ukázali něco nového nebo aspoň zajímavého. Z kuchyňky naší školy se s vámi loučí Adela Žítková, Izabela Hečková, pokusníci paní učitelky Štíhlové a kameramani